Malý tady hrozně. Trpaslík. Ano. Já myslím, že jako trpaslíček, čili to musíme vyřešit tímto. Račte. Tímto způsobem. Kterou si koukat do očí. No jasně, kterou si vyberem. Tu poslední si já si pamatuju poměrně melodii. Já myslím, že ta poslední byla zajímavá. Zapomněl tu pětku, no, kdyby nám pustili. Z kraje týdne málo jsem ti vhod. Ve středu pak ztrácíš ke mně kód. Sedmý den jsem s tebou, i když sám. Osmý den schází vám. Pondělí máš důvod k mlčení. Pondělí máš důvod k mlčení. Ve středu mě pláčem odmění. V neděli už nevím, že tě mám. Osmý den schází.